Držíme židle. Mám pocit, že už jsem dlouho, hrozně dlouho nic nehejtoval. A prostě jsem asi teď smířený se životem, rozumíš, cestuju, dělám si videíčka, ale vlastně tady taková věc, která mě pořád dost, mě přijde jako téma. Český rap. To je píčovina, co? Já nemůžu být žádný kritik, rozumíš? Asi si řekneš, ty jsi neúspěšný muzikant, no, ale vole, já vlastně nechci kritizovat, vole, rap nebo jako samotnou disciplínu nebo něco, co se ohledně toho děje s módou. A celý se to už jako je takový marketing nějaký a je to moc na děcka a nepřijde mi, že by to sdělovalo úplně věci, ale kámo, ty texty a ty, ta jednotnost. Jsou lidi, kteří prostě uznávám, poslouchal jsem, no, rap nikdy nějak extra, ale prostě cenil jsem řemeslný zpracování Hectora, VVVčka, starýho Jamesa Coula, Ideu. Cením lidi jste nikdy, protože to má takový nějaký jako vibe, ne že bych tohle poslouchal vždycky, ale rozumíš, ale vole. Mladý rapeři je teda úplná vyjebaná sračka. Věc prostě takový trend, který mě sere. Dvě témata. Jsem vejš, jsem nejdál. Tvoje holka chce kouřit můj dick, vole, všechny buchty mě chtějí. Takový a ještě ty debilní zpěvy. Jsem tisíc let napřed, chceš mě vidět, kup si daleko hled. Ej, tvoje čupka chce mi péro, ej. Rozumíš, největší sračka. Jste vejš, jste zhulený, jste tisíc let napřed, nikdo vás nedostihne, všechny holky vás chtějí. Co se klepání? Dále. Bože. Mají to všichni, takže dneska mně přijde, že to, co je trendy, kurva! To, co je trendy, je prostě to... Jseš prostě tak dobrý, podle toho, kolikrát řekneš, že jsi dobrý. Je to hnus. To fakt kurva. Já mi dítě, který to poslouchá, no tak by dostal do huby už, že je dítě youtubera. To je strašný, vole. Zároveň, vole, za to, že sleduje YouTube, vole. Protože to je tam co samozřejmě největší blbosti, že jo. No a moment. Jsem tisíc let napřed, nemůžeš mě dohnat, zamávej. Hudba, rovná se hudba, tohle, fuck me, ty vole. Takovýhle debilní sračky. A ty týmci ani nerepujou. Oni jenom broukají. A to není ani, vole, výslovnost. Chápe, že to pár tracků se takhle objeví, je to nějaký trend, OK. Tak to odsmrdí, si řekneš, pohoda, počkám. Jenomže ono to furt tady smrdí, furt to tady leží jak nějaký hovno. A my jsme se smáli lunetikům, ty vole, Backstreet Boys v té době, že jo. A teďka, vole. Ty novodobí rapírci dělají vlastně úplně to samý. Jenom se u toho tváří ostře. Ale to je největší sračka prostě. A teď armáda dětí zatím to vůbec nechápu. Hele, možná, že to jenom nechápu. A vy mi to vysvětlíte, napíšete mi v komentářích. Luky, je to jinak. Jsem napřed. No nejsi, ty vole, naopak si dost pozadu do prdele. Jsem vysoko, ty vole, každá buchta tě chce. Ty vole, no tak to asi nejsi si tak jistý, když to musíš kurva furt opakovat, ne? Potom druhá věc jsou takový ty, jakože jsou, rozumíš, faded, temený, chci umřít. Já už nevím, dneska už nepoznáš, kdo má opravdu problém, kdo třeba má depresi nebo třeba chce umřít. To nepoznáš, protože to dneska říká každej. Tak to máme asi nějakou, vole, vadnou generaci. To nám prostě pochcípá celá generace. Deprese, smrt, prášky, sebevražda. Co to je, ty vole, prostě? Najednou všichni berou pils. Mojí hlavě je temno. Vem si baterku, ať můžeš za mnou. Některý lidi mají deprese, některý ne. Ale mám pocit, že se z toho stal trend. Nemám pocit, vím to. Je z toho trend a všichni najednou jedou tohle. Takže jsou týpci, kteří jsou hrozně hustý, mají největší péra na světě. A zrovna jsem ukázal péro. Nevidíte jeho konec, je strašně dlouhý. Největší péro, největší úspěch jsou daleko, tisíc let napřed, kde je to pták, je to letadlo, ne, je to rapper. Fakáče, vole, a chci umřít, vole, a další track, vole, chci, vole, mám vás všechny na háku, vole. Tak buď umíráš, anebo si hustej. Já už nevím, ale nejvíc, co mě fascinuje. Já samozřejmě může být tady kritika, někdo to může mít rád, rozumíš, já třeba takovýhle temnější věci prostě mám rád. Ale vole, najednou, jediný, co vychází, mám pocit, je buď tohle, anebo ten ego trip shit. To fakt máme jenom tyhle sračky? Rap mně přijde zrovna poměrně solidní prostor, kde můžeš určitý věci sdělit. Máš tam poměrně dost času, to si uvědom. Tam spousta rozumíš, musí to trochu zaseká, musí se trochu snažit. Ale ne, že si budeš vokodér, vole, tam budeš jezdit, vole, lítá ti to jako kokotovi, vole, rozsypaná dadaistická básnička, vole, úplně v hovnech a rozdělíš to tímhle, vole. Teď se nasírám, jenom si na to vzpomenu, ty vole. Klidně mě bere jako člověk, který jenom nerozumí, ale prostě já to úplně nenávidím. Prostě aspoň trochu to, vole, prostřídat. To nesoudím podle sebe, rozumíš? Můžeš říct, že jsem taky mrtka, mě to vlastně jedno, rozumíš? Ale vole, to, co je tady, je teda úplná... Ježiš, to je blbost, ty vole, to je blbost. Je tady spousta lidí, kteří to dělají dobře, ale spousta mladých lidí, kteří to dělají hnusně. A vole, a ty dope děti za nima jdou. Dope děti, vole. Já tam mám... Ty brýle jsou teda strašně špinavý. To mi vysvětlete, hele, třeba jsem fakt jenom starý nechápavý. Jo, ale vole, napište mi, o čem to je, jak teda jako...
Co ten egotrip, co na tom funguje, vole? Nebo co, chcete všichni teda jako umřít, nebo? Proč nemůžeme jako něco jako sdělit? A sdělit třeba, zkusit, nevím, víc věcí. Rozumíš, když máš desku, asi je tam víc těch tracků. Mohlo by tam něco taky padnout, ne? Nebo nějaký jiný single, že by byl nějaký téma. Nebo jako čupky, vítězství, smrt. To všechno, co chceš říct? Tak, to je za svět, ty vole. Máte v ruce věc, kterou dáváte lidem. A v té věci je prostě hovno. Klidně pojďte mě zničit do komentářů. Drží mi židle. Tvoje holka chce kouřit můj dick, vole, všechny buchty mě chtějí. Drží mi židle. Tvoje holka chce kouřit můj dick, vole, všechny buchty mě chtějí. Hudba. Rovná se hudba, tohle. Fuck me, ty vole. Vzem tisíc let napřed. Ej. Vzem tisíc let napřed. Ej. Chceš mě vidět, kup si daleko hled. Tvoje čupka chce mi péro. A ty víc ani nerepuju. Tvoje čupka chce mi péro. Oni jenom broukaj. Jenomže ono to furt tady smrdí. Furt to tady leží jak nějaký hovno. Ale to je největší sračka. Jenomže ono to furt tady smrdí. Furt to tady leží jak nějaký hovno. Největší sračka. Jsem na pse. Ej, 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 ej. Jsem na pse. Ej, ej, ej. Jsem na pse. No nejsi, ty vole, naopak si dost pozadu do prdele. Deprese, smrt, prášky, sebevražda. Tak to máme asi nějakou, vole, vadnou generaci. Tak to máme asi nějakou, vole, vadnou generaci. Najednou všichni berou pills. Vzem tisíc let napřed. Ej. Vzem tisíc let napřed. Ej. Chceš mě vidět, kup si daleko hled. Tvoje čupka chce mi peru. A ty víc ani nerepuju. Mojí hlavy je temno. Vem si baterku, ať můžeš za mnou. Mojí hlavy je temno. Vem si baterku, ať můžeš za mnou. Tisíc let napřed, kde je? Lítá ti to jako kokotovi, vole. Lítá ti to jako kokotovi, vole. Tisíc let napřed, kde je? Je to tak, je to letadlo, ne, je to rapper. Ale si já to úplně nenávidím. Máte v ruce věc, kterou dáváte lidem. A v té věci je